Jo. A jo, trochu mi to připomíná Thunder Bluff z Vovka. Taurení. Taurení. Hlavní město. Ta skála, ty skály. Ne. Ta architektura. Já Nazar Xiome, vítej. Ty bláho, já to nemám kam dávat, ty jídla. To je hrozný. Tohle jsem. Já ti dám mi žrát, můj vor. Tady jsou jenom peří. Jo, tady jsem dával nějaký tyhle věci ještě. Ok, sklo sem. Tohle mám, ale to nikam se nevleze, protože to nikde nemývám. Ale teď to sem. Zatím nevím, kam s tím jinam. Koupíš si dneska už ten meč? Jaký meč? Biofield dáme sem zatím asi. Vegetable soup to umím udělat. No to jsem vlastně dělal já. Si tady nechám a... kámen můžu dát sem, můžem se napít. Pro vás můžu dát taky do háje, to tady taky nepotřebuju mít. Tak jo, půjdem se tam ještě podívat. Není tohle to plánované město Vyžák? Vyžák už by tu byl. No, má to být nějaký to město, no. Kurňa, nepůjdem se radši vyspat radši na to. Vypadá velmi... 88. Vypadá velmi strašidelně. Ale 3 dny se ptám na meč v Metině a... Takže řekne ne. No vidíš, tak se to nevyplatí. Když ti koule 3krát řekne ne, tak je to skutečně ne. Helejte se, já si jdu odskočit. Zatím necháme tady. Já si jdu odskočit, za chvilku jsem zpátky. No tak jo. Tak jdeme na průzkum číslo 2. Průzkum číslo 2. Hele, počkej, tady jsme, byli jsme v tom přívěsu? Dá se tam jít? Nedá se tam jít, zrada. Půjdeme nahoru. My jsme taky nebyli, ne? Ech. Okay, tady nic není. Jako zase si říkám, jestli má smysl brát každou blbost, že jo, ale ono je to nový, tak jako fakt nevím úplně, co v tom je třeba. A tady jsme byli? Takže nebyli. A může tam být něco? Oh no! Oh fuck! Oh shit, tady je ten pták.
to je Arrow. Stone Arrow. A my máme metal. Jsme mnohem modernější, než tady ty bydláci, co tu bydleli. Taky proto už tu nebydlí. Jak se s tím střílí vůbec? Levý tlačítko. OK. Au. Ta svíňucha byla přímo nade mnou celou dobu. Ona se vždycky jde pro shooter. Kde seš? Tamhle. Já vůbec nevím, jak moc... Au. Wow, wow, wow. Arin, vítej, díky za follow. Nevím, jak moc přestřelovat, už si to nepamatuju. A mám jenom pár šípů, budu se na loď vyrobit. Tak pojď, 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 pojď. To byl zásah. OK, ono to vydá zvukový ten efekt, když ho zasáhneme. To je dobrý vidět. Jak se to přepne? Já to nemůžu přepnout, to musím vystřelit už, OK. Aspoň, že tu máme nějaký krytí. Drobný. Ou, to mě zasáhne i tady. Zrada. Máme poslední tři šípy. Kam se letěl ty šmejde? Tam? Oh, to byl zásah? Možná. Wow. Vždycky přivítne... Tamhle odsaď, okej, už to vidím. Tvogo! To si dělá srandu, ty. Hej, nic, já si musím vyrobit šípy. No. Jeden tam má zabodnutý v sobě, to vidíme. Wow. A je mi to předplatný, že? Teď to schytáš. Teď na tebe mám krásný výhled. Kde je? To je za zvuk. Ha. Ah. Vždycky vyletí odinut. Je to on? Je to on. Tak pojď. To byl zásah, ale musíme na člun. My máme šípy. Dá se tady léčit vůbec? Nebyly tady nějaký bandáže nebo něco takového? No, tady. Jo. Nebude. Hej, on mi útočí na loď? Přece mi útočí na můj krásný vor, ty šmejde, jak si dělají šípy? Kovový. No, jeden metal a 6 pírek. OK, 12 pírek vezmeme. Jeden metal. Kraftí to. Potřebuji ještě jeden. Tak, 12 šípů. By teoreticky mohlo stačit na nějakou chvilku. Tady šmej? Nalítává na mě tady? Jo, nalítává. Sem. Byl zásah. Au! Wow! Kde seš? Tamhle. To byl zásah. To nemá smysl.
On to bere támhle odsaď. Oh, to by ho možná zasáhlo, ty bláho. Snažím dostat aspoň dva výstřely zároveň. Nebo v jednom přeletu, ale evidentně to moc nejde. Takže budeme čekat hold na jeden, no. To bylo moc před. Jedna. Oh, žralok. Uh-oh. Žralok je easy. A je ten pták jarabák tady. Hej, šíp. Karle, kde seš? Kájo. Kája zmizel. Tak jo, rychle to tady tom. Rozdat tyhle věci. Já bych si mohl dát ovoce nějaký, vidíš to. Když tam chybí nějaký mango. Kája, ten Kája Gotu, Kája Sheep, přece ne, Kája Gotu, ten už je jinde. Rychle, musíme rychle spěchat asi. Dělej, filtruj, aspoň slanou vodu. Aspoň něco. Tak, je tam slanou vodu. Tak, jdeme. Když se zase resetuje ten pták. To byl nějaký stín ptačí. Jsou možná tíhle, ok. Jsou možná obyčradci. To vezmeme s kratkou. Aha, zkratka. Tady jsme byli. Tady jsme taky byli. OK, tak pojďme sem. Oh no! Boha jeho, co to je za systém. Ach jo. Hi, Resetition, Chrissy. A roboti ve městě. Dík, ale... Super. Teď vím, že jsou tady nějaký Chrissy a že jsou tady nějaký roboti. Už mají nutnost lidi... Říkat spoilery. Jo, to bylo Balboa. Okay. To bylo předtím.
Little Scientific Journal, blablabla, Sanjay říká, že ten nápad s vodní pumpou nefunguje, protože není dostatek místa ve studni pro všechnu tu vodu. Také sousedi si stěžují, že se jim dostává sůl do pitné vody. Stěžují si, protože nemají trpělivost pro vědu. Zeptal jsem se pap, proč nemůžeme jít pod vodu. Proč nemůžeme být pod vodou místo toho. Ale pa se mi vysmál. Postrádá představivost. Naštěstí Sanjay mi ukázal kresbu ze staré knihy, kterou našel. Oblek udělaný pro potápění pod vodou. To tak většinou bývá. Pod vodou potápění. Mísa velká, mísa dostatečně velká, že by se po ní vešlo město, okay. Dobrý muž ten Sanjay, cool. Jo, počkej, já tady mám zase tyhle ty nesmysly sbírat. Battery charger part, okay. Wildberries, to bylo předtím, to ještě furt mám nějaký tyhle věci. Z minula. Jo, dobrá, no, takže to už je zase tma, fuck. Ok. Nic, půjdeme dál prozkoumávat. Jako nepochybně je tady nějaká pumpa, či co? Ale... Zatím na to prdíme. Otázka je... Jestli tady vůbec něco uvidíme. Nebejval? Neměli jsme nějakou baterku nebo něco? Nebejval tady něco jako baterka? Headlight, že jo? Bych si mohl vyrobit. Už se mi nechce zpátky, ale... Ej, on je to relativně kousek, ale zase... Akorát koukám, že ty předměty jsou neustále na stejných místech, taková... Tomu chybí rozmanitost. Tady, tady a tady. Furt stejný. OK. A budíš. Dobrá. No nic, podíváme si to světlo. To je docela... Uíí. Blbý. Bez světla. Takže co na to potřebuji? Baterku... A můžu vyrobit, proč ne? A baterku, na baterku potřebuji co? Copper ingot. Mám. Den. Cool. Tady jsem. Ha, dá se to vypnout, když to mám na hlavě? To musím prohazovat, co? Okay. Jo, počkej, biopalivo jsem našel druhý? Nebo mám furt to první? Druhý. Hezké. Fistiu, lev, zbytky. Ugh. Fuj. Fuj. To si necháme, tohle můžeme sežrat, pač. To je jenom brambora a řepa.
Jo, počkej, já mám ještě tady bednu, sakryš. Jede, jo, vidíte, to jsem to... Tady, jo, tady máme bednu, cool. Cože to hledám? Kámen, tady. Ještě mi odfiltruji nějakou vodu. Ty jeden mrňovej. Pojď. A jo, dáme si asi nějaký mango. A počkej, mango vlastně doplňuje tak 50-50, co? Tak si dáme melou. Dobrá. Tak jdeme. Uí. Kde jsme byli? Tam jsme byli, ne? Už. Kde si to dá skočit, nebo? Wow. Dá se to skočit. Cool. Musím trošku parkourovat, ale dobrý. Ne. Tak. Tady jsme nebyli. Wow. Jej, nůžky. Tak už jenom ty ovce. Jenom ty ovečky. Jo, možná nahoře něco ještě, ne? To je fakt. What? Když jsi tam byl? Slepice. A je. Tady se dostaneme. I parkour, esklamně parkour. Ale nedostaneme, ok. Možná půjde tamhle tudy. Ne, tudy. Tudy? Ne, a tamhle je žebřík z druhé strany. Tak. Takže tudy. What? Už tam nejde skočit. Já musím skočit na toho. OK. OK. Tady jsme byli a teď to... Ne, tady ne. Bohaté dobrý bludiště. To je výborný bludiště, tady určitě vůbec nezabloudím, hele, vůbec se v tom nestratím a budu vždycky každou chvilku hraní vědět, kam mám jít a kde jsem byl a kde to pokračuje, a co mám dělat dál. To je přesně, to vidím. Wow! Ano, prosím. A včely! Má někdo Raid? Raid Shadow Legends. Stáhněte si aplikaci už dnes. Jo, hele, dobrý, v klidu, hoši, v klidu, jo. Co já, že potřebuji na to, abych je pochytal tu
sklenici, ne? Nebo něco? Nebo sweepnet? Sweepnet? Asi jo. Sweepnet. Nemá někdo lano? Jeden mám. Jo, oni se vlastně rovnou dávají do těch, do těch sklenic, že jo? To mi myslím, že minule docela, ne? Ne. Docela překvapilo, že jsem říkal, Hej, nech mi můj loď, ty. Parchante. Mě minule překvapilo, že... What? Aha, jsme plní. Že se automaticky dělaly sklenice. Moc velký bordel tu mám. Malý inventář. Mohli by... Neexistuje v téhle hře batoh? To je jedna z věcí, která by mě strašně pomohla. Batoh. To by bylo úplně naprosto nejúžasnější, kdyby to tady bylo. Tohle tady nepotřebuju. Ten kámen do prčic taky nepotřebuju. Lot. Tady. Jinak zdravím. Ahoj, vítej. Existuje batoh? A počkej, ten už tady je od začátku, nebo je tady nově? Jo, tady. Aha, blnu, no, jenže ovce nemám. Co jsem to choval vlastně v létě, když jsem to hrál? Když jsem to hrál? V létě? Na jaře? Slepice, myslím, že mi chcíply, ale. Pipiny. Nevím, proč sebou tahám všechno, ale... Tohle sebou nemusím tahat hlavně. Ono se vždycky něco hodí. Já sebou rád tahám všechno. Aha. Nemusím skákat, tady je žebřík. To vidím, ne přece. Že nemusím skákat, že tady je žebřík. To mi nemusíte říkat. Ach jo. Aha, what? Jsem za... Teď už jsem, včely jsem chytil už minule, tak to je achievement až teďka. Možná ho to přidali teprve. S druhou kapitolou. Krabice. Catfish Deluxe. A to už mám, myslím, že Catfish Deluxe recept. Catfish Deluxe už jsem, what? To už jsem zase plnej. Sníme to, sníme zeleninový. Ty zvuky mají dobrý, si je musí nechat. Haló, je někdo doma? Ne? Tak jo. Tady už je to asi všechno, co? Tamhle se teďka musíme vydat. Ali. Slyšel jsem tu slepici. Ují. A ta mumlinko ti umřela nebo utekla? Jestli myslíš v reálu, tak ta tady furt je. Tu pravidelně krmím. A jestli myslíš tu ve hře, tak ta asi chcípla, mám takový pocit. S tebou, kamaráde. Jakže se to chytá? To musí mít tu síť, že jo? Ten odpalovač na ty sítě. Na to prdím.
Abych si zase musel jít zpátky, ale mě bych to musel vyrobit a já mám ke... Ne. Hej, nechci zbytky tady. Hlavně mám takový pocit, že nemám... Že nemám ten... To z té ryby, takový ten prášek, nebo co to je. Och. Uvařená řepa, to nechci. Zbytečný. Prej krmí. Dej to doma jí. A jí, co jsem uvařil. Takže jí technicky za to krmím. Je to nepřímé krmení. Brambora. Hele, neboj, za chvilku na tebe dojde, jo? Kudy tudy? Kudy tudy? To bude jump. Tak ne. Zase jako asi nepotřebují do každého karavanu, ale... Mistrně, na první pokus, ale... Ale mám pocit, že asi potřebuju. V každém karavanu se může skrývat nějaká zpráva. Já nechci krmit. Tebe nekrmím. Tak, počkej, kudy tudy dál? Ve slepá, co jsme jako došli? Nahoru musíme. Výš jen výš, tam já mířím. Oh, zpráva, výborně. To bude zase na přeskáčku všechno, co? Ale až strana 23. Tí, to spoilery. Počkej, čteme moc dopředu. Pa říká, že musíme jít. Říká, že je něco špatně s prasaty. Jo, tady jsou nějaký zmutovaný prasata, ne? To jsem viděl v tom videu. Nebo něco takovýho. Jsi tu celou dobu akorát potichu. No to jsou všichni. S napětím sledují, co se bude dít dál. Azrael? Azrael tu není, ne? Azrael odešel. Nazdar Demon, vítej. Demon tu je, ne Azrael. Azrael je pryč. Azrael to nebavilo, tak šel pryč. Z prasaty. Má udí. Curing je udit, ne? Asi. Maso, který máme. To je tím, proč jsme neonemocněli. A doktor Henrik říká, že každý nakonec onemocní. Co mají COVID? Sanjayova Pa onemocněla. Teď oni jsou spolu, Sanjay a Pa. Takže Pa je ona a on je Sanjay. On je ona a ona je on. A nikdy nejedl maso. Nikdy. Aho, he. Takže Pa je he. Takže to bude asi, tak to není on, ona. On je, ona je on. Takže to budou dva muži. Syn a otec? Bratři? Ne, kdo ví. Šíří se to tím městem karavanovým. Ne, šíří se to a karavanový město není dostatečně velký. Dokonce i kdyby dali všechny nemocní lidi na jedno místo. Sanjay říká, že se znovu potkáme, ale oceán je velký. My půjdeme na další suché místo. A každý tam půjde taky. Tentokrát. Ne, že bychom měli příliš mnoho možností. Okay. Máš prsty jako lopaty? Tablet má malou klávesnici? Ajajaj. Ok, shift bys mohl zmáčknout, taky ty blbou ne. Ok, shift, jo, ale teď nefungoval zase mezerník, výborně. Ok, tak nic. Proč tam nemůžu skočit? Se mlátím tady do hlavy? Není tam žebřík? Nebo možná ještě nahoru? Hej, kabely. Sakra, jsem vůbec nevšiml. Nemá to být Pa jako papá, má jako mam. A má jako mam. Oni jsou Indové, že jo?
takže pa jako papa by nepsali velkým písmenem. A tady mluví pa může být jako táta možná, jako pa, ale když jsou to Indové, tak mi to přijde jako jméno normální. A nebo Sanjay, nebo můžou být Pakistánci, kdo vím, jo. Ale jsou to dva lidi. Každopádně. Dva muži, mužní. To já tam nikdy nevyskočím. Počkej, nebyl jsem tam už? Ne, tady jsem skákal sem a já chci skočit tam, ale... OK, fuck. Už to musí být... Už tady musí být puzzle jumpy. Můžu skočit sem? To bylo, můžu. A můžu skočit sem? Můžu. Oh, ale to už ne, OK. Hehehe, jsme našli, co chceme. Biofuel. Biofuel chci určitě. I co vyhodíme? Kámen. Myslím, že mám 3 miliony. Ne, lan. Dobrá. Takže to je, tady je to všechno asi. Tady je slepá ulička, pokud se nepletu dál. To nikam nevede, takže jdeme dál? Zpátky? Dolů? Tudy? Tudy. Tudy jsme nebyli. Tudy.